Mluvčí prezidenta republiky Jiří Ovčáček. Dobrý den. Dobré ráno. Peking odstoupil od sesterské smlouvy s Prahou kvůli klauzuli o jednotné Číně, na kterou pražské vedení nechtělo přistoupit. Prezident Miloš Zeman v televizi Barrandov v reakci na to řekl kromě jiného toto. Čína reaguje některými odvetnými opatřeními. Mimo jiné některé letecké linky, které měly směřovat do Prahy, mají být odkloněny do Chorvatska. Jak na to pan prezident přišel? Je to velmi jednoduché. Pan prezident má samozřejmě velmi dobré informace o dění v této oblasti a já mohu pouze říci, že tyto informace pocházejí od velmi dobře informovaného zdroje. Byl jsem dotazován, odkud ten zdroj pochází. Prozradím navíc, neřeknu už samozřejmě žádné jméno, ten zdroj je z České republiky, nikoli z Čínské lidové republiky. To je jediné, co mohu říci. Když čtu na serveru z dopravy.cz vyjádření mluvčí letiště Praha Kateřiny Pavlíkové, která říká, momentálně máme z Prahy přímá letecká spojení do celkem 4 destinací v Číně, tyto linky zůstávají v provozu také v rámci zimního letového řádu. A v tuto chvíli nemáme od leteckých společností informace o tom, že by na těchto linkách mělo v dohledné době dojít k nějakým výraznějším změnám. Je možné, že má pan prezident přesto, jak mluvíte o tom zdroji, nepřesné informace? Pane redaktore, mezinárodní politika je velmi dynamická. To vidíme například v souvislosti s tím, co se děje v Sýrii. To znamená, to, že teď letiště říká, že momentálně je všechno v pořádku, neznamená, že to bude v pořádku za týden, za 14 dnů, za měsíc. Ty informace tady jsou, jsou to informace velmi závažné a je samozřejmě logické, že v případě, že dochází k jakémusi vyhlášení nepřátelství mezi Prahou a Pekingem, že čínská strana reaguje. To je prostě fakt. Pardon, omlouvám se, pan prezident si myslí, že dochází k vyhlášení nepřátelství mezi Prahou a Pekingem? Vždycky platilo staré zlaté pravidlo, že smlouvy se dodržují. Já bych dokázal pochopit, kdyby Praha oznámila, protože ta smlouva má nějaké termínování, má nějakou platnost, že ji nebude třeba prodlužovat. To je věc zcela běžná, ovšem není běžné to v mezinárodní politice, pokud dochází k takovému překotnému vypovídání smluv, které byly uzavřeny. To znamená, Praha vypověděla tu smlouvu? Měl tak jsem Praha pocit, oznámila, že ji vypověděl Peking. Tak to už nic jiného ani taky Pekingu nezbývalo, když Praha oznámila, že tu smlouvu vypoví. Jinými slovy řečeno, Praha kdyby počkala, než vyprší tato stávající smlouva a pak začala vyjednávat smlouvu novou, která by neobsahovala třeba některé pasáže, které cítí současné vedení Prahy jako úkorné, byla by to komfortní situace. Takto se postupuje možná v předválečném stavu, ale nepostupuje se tak ve slušné mezinárodní politice. Jinými slovy řečeno, Proč to pan prezident přirovnává k předválečnému stavu? To přirovnávám já, pane redaktore. Já se moc omlouvám. Jste tady jako mluvčí prezidenta, tak já bych chtěl vědět, co si o tom myslí. To bych, pane redaktore, musel být s panem prezidentem propojen nějakým hlasovým zařízením a musel bych každá slova, která používám, s ním konzultovat, což já nečiním. Předpokládám, že mluvíte jako mluvčí prezidenta. Ale samozřejmě, že ano, ale znovu opakuji. Takto se postupuje v předválečném stavu, kdy se vypovídají překotně smlouvy. To je přece standardní věc z historie, kterou známe. Ale já opakuji ještě jednou. Kdyby Praha počkala, až ta smlouva vyprší, pak vyjednávala smlouvu novou, ve které by některé pasáže nebyly, situace by byla mnohem klidnější, s chladnou hlavou a nebyly by žádné problémy. To je podobné, jako kdybychom vypověděli smlouvu o přátelství kteroukoliv zemí překotně a náhle. To se prostě v mezinárodní politice dělá opravdu jenom ve výjimečných krizových situacích. Můžu se ještě zeptat, byl pan prezident dotazován z Číny na to, jaká situace je tady v Praze? To znamená, jestli nemá nějaké informace o tom, jakým způsobem hlavní město Praha hodlá postupovat a tak dále. Pan prezident tuto věc s čínskou stranou neřešil. Když se podíváte i na webové stránky hradu, tak pan prezident v posledku navštívil pouze akci na Žofíně k 70. výročí navázání česko-čínských diplomatických vztahů. Ale jsou to informace, které pocházejí pouze z prostředí zahraniční politiky české. Samozřejmě to je věc, kterou pan prezident řeší třeba se zahraničním odborem Pražského hradu, ale nejsou to informace, které by například vycházely z Čínské lidové republiky. Jenom chápu to správně. V momentě, kdy teď máme 4 pravidelné linky mezi Čínou a Českou republikou, tak ty v dohledné době budou přesunuty tak, že budou končit v Chorvatsku. Já neříkám, kolik linek a které linky konkrétně to budou, ale je to možný postup čínské strany, proto prezident republiky na to upozornil. Mimochodem Chorvatsko, a proto bylo zmíněno, má vynikající vztahy s Čínskou lidovou republikou. Čínští investoři zde například
působí v některých velkých investičních akcích a Chorvatsko má velký zájem na spolupráci s Čínou. To je přesně opačná situace oproti Praze, která jaksi vstupuje do mezinárodní politiky a do české zahraniční politiky, já to slovo použiji, humpoláckými akcemi. Znovu opakuji, v mezinárodní politice platí určitá pravidla. To už jste říkal. A ta pravidla jsou třeba, že se dodržují dohody. To je přece úplně jednoduché. Dá se k tomu jenom znovu dodat, že tu dohodu vypověděl Peking. Vy říkáte, že mu nezbývalo nic jiného. Předtím ovšem Praha oznámila, že ji vypoví a Pekingu nic jiného nezbývalo. Zbývalo mu ji nevypovědět. Pane redaktore, jestliže vytvoříte nepřátelskou situaci ještě uměle a schválně, to je podobná situace jako se sochou maršála Koněva, je to analogie celé záležitosti. Pardon, tak... moc se omlouvám. Hájíte zájmy České republiky? No samozřejmě, že hájím zájmy České republiky. Hájí je prezident republiky? No samozřejmě, že ano. Kdo z toho bude mít, pane redaktore, užitek? Já jsem pocit, že mi vysvětlujete stanovisko Čínské republiky. Já vysvětluji, Čínská republika, to je Tajvan. Čínská lidová republika, to je pevninská Čína. Jenom abych upozornil. Děkuji za politologický exkurs. Uvědomte si, pane redaktore, jednu věc. Kdo z toho bude mít užitek? Česká republika v žádném případě. Moc se omlouvám. Na stránkách ministerstva zahraničí, tuším už někdy od roku 2000, visí poměrně jasné prohlášení, že Česká republika uznává jednotnou Čínu. To je věc, kterou uznává také Evropská unie a Spojené státy americké. To znamená, proč by krok hlavního města Prahy měl dopadat nějakým způsobem na celou Českou republiku? Protože to tak Čína vnímá. Pane rektore, to je podobné, jako kdyby se Praha usnesla, že neuznává jednotu Španělska, územní jednotu Španělska a uznává samostatné Katalánsko. Bylo by to pro Španělsko přijatelné? Nebylo. A Španělsko by samozřejmě také reagovalo. A když vy tady říkáte, že já hájím zájmy Číny, já nehájím zájmy Číny. To byla otázka, pane mluvčí. Já hájím zájmy České republiky ve svých vyjádřeních. A dokonce mě daleko víc zajímalo, jestli to tak činí no, samozřejmě, prezident že ano. republiky. Samozřejmě, že ano. Důležité je totiž uvědomit si to, že kdo z toho bude mít prospěch. Česká republika v žádném případě. Kdo z toho bude mít prospěch, jsou naši západní partneři. Nikde v západní Evropě, nikde, ani ve Spojených státech, nenajdete příklad takového jednání v mezinárodní politice a zvláště vůči Číně, jak učinila Praha. Spojené státy americké. Americký prezident Donald Trump vyjednává s Čínou obchodní dohodu. Byly podepsány již dílčí dokumenty. Německo, Francie, Velká Británie ekonomicky velmi úzce spolupracují s Čínou. Uznávají jednotnou Čínu. Nenajdete jediný příklad v západní Evropě takového jednání, jakého se dopustila Praha. Já jsem velmi nešťastný z jedné věci. A teď hovořím i za pana prezidenta samozřejmě. Takže pan prezident je nešťastný z jedné no, věci. Samozřejmě, protože Česká republika byla vždycky velmi přátelskou zemí, tolerantní zemí, která se snažila mít velmi dobré vztahy s celým širokým světem, nejenom v rámci Evropské unie, ale i se vzdálenějšími zeměmi, protože jsme exportní ekonomikou. A najednou tady přichází vedení Prahy, které vyhlašuje nepřátelství vůči Číně. Celá věc je jenom politicky podbarvená. Je to mediální záležitost a je to snaha zalíbit se. Jestli dovolíte, pražský primátor Zdeněk Hřib byl před několika dny hostem DVTV, mluvil i o svém pohledu na možnost čínské reakce právě na jednání hlavního města Prahy. No tak tam je především otázkou, jestli se tyhle čínské výhrůžky zprostředkované tedy panem prezidentem skutečně reálně vyplní, protože takových slibů o například čínských investicích jsme z úst pana prezidenta slyšeli už hodně a nesplnili se skoro žádné. Nemá pravdu? Pane redaktore, to, že nedošlo k naplnění celého objemu čínských investic. Je samozřejmě pravda, pan prezident také tuto věc kritizoval. Ovšem po jednání vedení hlavního města Prahy, tady je třeba si uvědomit, a možná je to takovéto nepochopení třeba mentality jiného národa. Zkusme třeba pochopit pohled Číny v tomto směru. Čína nerozlišuje mezi ministerstvem zahraničních věcí a hlavním městem Prahou. Pardon. To je věc, která je všeobecně známá. Čína nerozlišuje? Nerozlišuje, ale pane redaktore, zkuste se na to podívat jinak než z českého dvorečku. Američané jsou jiní, Rusové jsou jiní, Číňané jsou jiní. Každý ten systém je jiný, každá ta mentalita je jiná, každý vnímá tu věc trošičku jinak. Ne všichni jsou Češi. A z tohoto důvodu Čína en bloc vnímá jednání hlavního města Prahy jako jednání celé České republiky. Jinými slovy řečeno, po tom, co předvádí hlavní město Praha, jsou samozřejmě další čínské investice ohroženy. Pokud tvrdíte, a znovu děkuji za tento exkurs, pokud tvrdíte, že je situace takto vážná... Je velmi vážná. A v tom případě si to pravděpodobně myslí, protože to říkáte vy jako mluvčí i pan prezident. Samozřejmě, a pan prezident to řekl několikrát veřejně. Pokud tato situace je takhle vážná, tak jak to pan prezident chce řešit? Bude jednat s primátorem Zdeňkem Hřibem? Ale to nemá vůbec žádný smysl, pane redaktore, jednat s primátorem Hřibem. Proč to nemá smysl? Primátor Hřib dělá líbivou, mediálně líbivou politiku. Dneska je velmi populární přijít na rozhovor, vyprávět o Rusku, o Číně, zapřísahat se, že já s těmito zeměmi budu bojovat. Počkejte, pane redaktore, to je pane mluvčí.
nezlobte se na mě. To je jako velmi jednoduchá věc. Jestli prezident republiky považuje tuto situaci za závažnou, za něco, co naprosto narušuje česko-čínské vztahy, tak jak to bude řešit? Jedinou věcí, pokud bude příležitost, bude o tom hovořit s čínskými partnery a bude se jim snažit vysvětlit, což je věc velmi těžká, že Praha není Česká republika, že to není česká zahraniční politika. Toto mimochodem činí i minister zahraničních věcí Tomáš Petříček. To je věc, která je velmi důležitá čínské straně vysvětlit, že Praha neurčuje zahraniční politiku České republiky.